Ukrajince létají a myslím, že už pokryli doslova a dočista skoro celý Koberec. Vidíme, že páni profesoři stojí stále přede mnou. Sice maturanti už nám došli, ale ještě jsme neskončili. Páni profesoři, můžu vás s dovolením požádat, abyste se postavili tady před své třídy. Sem ke mně pod pódium. A já vám prozradím, proč. Protože i na ně čeká tento červený koberec. Dámy a pánové, za třídu čtvrtou a čtyřletou přichází jejich třídní profesor, pan magistr Jan Benák. Ano, a za třídu osmou a osmiletou přichází třídní profesor této třídy, pan magistr Josef Volvovič. I profesoři přebírají úplně stejné šerpy, které před malou chvílí přebírali maturanti a dostávají také růže. A já vás poprosím v tuto chvíli o slavnostní přípěvek, takže já poprosím, jestli by sem mohli sem za námi na sál vniknout i skleničky, které už tady jsou. A maturanti si je jeden po druhém, nebo možná jedna po druhém, přebírají a už se blížíme k našemu přípitku. Dámy a pánové, nebo spíš maturanti, dovolte mi, abych i já vám ze svého místa popřál mnoho štěstí, hlavně u maturity, dobrých známek, a aby nebylo takové to ošemetné, že někdo si to zopakuje v září. Hodně štěstí.